Taky vám vadí, když vyberete šaty ze skříně a jsou zmačkané? Profesionální čistírna je příliš drahá a časově náročná. No a žehlení je mnohdy nervy drásající. Kabel je vždy moc krátký anebo zkroucený. Zapomeňte na zkroucené kabely. Užívejte si taky svobodu bez kabelu. Žehlení a napařování nebylo nikdy snazší než s Phoenix Gold Free Flightem. S revolučním žehlícím a napařovacím přístrojem 2 v 1, který je pozoruhodně lehký a praktický. Spojili jsme jednu z nejlepších žehliček na světě se senzačním napařovacím přístrojem na oblečení. A taky jsme z něj odstranili šňůru. Kromě toho, na keramické žehlící ploše zadržující teplo jsme vytvořili 4 kanály pro odvod páry, které dostanou extrémně malé molekuly páry hluboko do tkaniny. Zmačkaná místa se stanou hladkými jemně, ale efektivně. Speciální nelepivá keramická žehlící plocha uchovává teplo. Můžete tak své oblečení vyhladit jedním tahem, ať už potřebujete vyžehlit jemné hedvábí, vícevrstvý materiál nebo křehký vzor. Na tuto žehlící plochu se totiž nic nepřilepí. U tohoto typu žehličky je třeba využívat každého přerušení žehlení pro co nejčastější odložení žehličky na nabíjecí základnu a zajistit tak rychlé dohřívání na provozní teplotu. Díky neuvěřitelně výkonnému vestavěnému parnímu generátoru a 4 inovativním kanálkům pro odvod páry můžete molekuly jemné páry dokonale rozptýlit na všech typech materiálů. A díky extrémně výkonnému parnímu rázu, který sfoukne i 12 cvíček najednou, můžete dokonale vyhladit saka, záclony a ložní textilie. Praktická funkce samočištění vodního kamene zaručuje neměnný výkon po celá léta a speciálně navržená špička se snadno vejde mezi hustě šité knoflíky, flitry a další citlivé okrasy oděvů. Prostě už žádné záhyby. Vysoce výkonný nabíjecí stojan Phoenix Gold Free Flight během několika vteřin ohřeje na požadovanou teplotu a stisknutím tlačítka ji promění na žehličku s kabelem. Zavolal můj manžel a řekl, za pár minut jsem doma a vezmu tě na večeři. Samozřejmě mé šaty vypadaly hrozně, ale stačilo je napařit a byly zas v pořádku. Ta teda vypadá. Přichází Phoenix Gold Free Flight, neuvěřitelná žehlička a napařovací žehlička. Jenom se podívej, jak snadno dovedu vyhladit toto strašně pokrčené sako. Rychlé a snadné a ani kabel vám nebude překážet. To je úžasné, stačí jeden pohyb. Taky bych vám chtěl něco ukázat. Tohle tričko vypadá, jako bych ho nosil už týden, ale stačí několik tahů s párou. Podívej se, perfektní. Čisté prostředí je pro mě důležité a proto horkou párou pravidelně osvěžují polštáře, plišová zvířátka a závěsy. Moje děti jsou blázni do těchto pulovrů s tištěným vzorem. Nyní už je mnohem snadnější je žehlit. Ještě nikdy jsem neslyšela o bezdrátové žehličce, takže jsem se moc potěšila. Udržuje teplo a dobíjí se rychlostí blesku, zatímco já rozložím oblečení. Sotva jsem ji uložila zpět na nabíječku, hned byla připravená. A opravdu se mi líbí, jak je lehká. Zavolejte hned a objednejte si revoluční napařovací žehličku na oblečení Phoenix Gold Free Flight. Zažijte i vy pocit bezdrátové svobody při žehlení. Vemte ji sebou tam, kde to zrovna potřebujete. Vždyť s Phoenix Gold Free Flight lze žehlit bez kabelu a je tak lehká jako pírko. Chůze je od nepaměti základním prostředkem našeho pohybu, ovšem za předpokladu, že nám nohy dobře slouží. Samozřejmě i zdravé nohy mohou být po delší námaze unavené. Pokud jsou však důvodem zdravotní problémy, jako u tohoto muže, nelze je ani trochu podceňovat, stejně jako již dlouhodobé problémy této ženy. Tento muž zase trpěl bolestmi a otoky nohou, někdy označované jako syndrom svázaných nohou, tak moc, že ho výrazně omezovali v práci. Mnoho lidí řešilo tyto obtíže stahovacími obvazy, gely na bolest nebo ještě hůře polikáním prášků. Tým švýcarských lékařů přišel po letech výzkumů s průlomovým objevem stupňovité komprese dolních končetin a následným celosvětovým patentem na kompresní podkolenky Sancom, které významně pomáhají milionům lidí trpících těmito kardiovaskulárními problémy. Klinické testy jednoznačně prokázaly vysokou míru zlepšení krevního oběhu díky nové koncepci stupňovité komprese.
Nový patent na kompresní podkolenky Sancom je dnes využíván ve více jak 90 zemích světa. Použití kompresních podkolenek Sancom je vhodné jak pro práci, tak pro volný čas. Díky vzestupné kompresi dochází ke zlepšení krevního oběhu v cévním systému dolních končetin, který byl z nějakého důvodu narušen, ať už díky degenerativním změnám ve vyšším věku, nebo únavou žilních chlopní podporujících pumpování krve zpět k srdci v důsledku nadměrné zátěže většinou zaměstnání. Tyto nedostatečnosti pak často vedou k bolestem, otokům a vzniku křečových žil. Postupná komprese podporuje aktivní odvádění odkysličené krve z nejnižších vrstev. Většina dosavadních uživatelů se díky kompresním podkolenkám Sancom mohla vrátit ke své práci či oblíbeným činnostem, procházkám nebo jiným aktivitám. Díky kompresním podkolenkám Sancom už nevím, co je bolest nohou. Upřímně nečekal jsem, že mě to opravdu pomůže, ale bolesti jsou fakt pryč. Kompresní podkolenky Sancom můžete používat i dlouhodobě bez otoků a bolestí a užívat si život v pohodě při odpočinku, někdo dokonce i při sportu. Mnoho lidí mívá potíže s krevním oběhem s projevem bolestivosti a otoku nohou při cestování letadlem. I pro tyto příležitosti jsou pro vaše pohodlí a bezpečnost kompresní podkolenky Sancom doporučovány. Dnes se kompresní podkolenky Sancom úspěšně prodávají ve více jak 90 zemích a nyní i u nás. Objednat si je můžete ve 3 barvách: šedé, béžové a černé. Vaše srdce se vám za pomoc s pumpováním krve z nohou určitě odvděčí. Kompresní ponožky Sancom rozhodně přispějí k vašemu pohodovějšímu a zdravějšímu pohybu v dalších letech vašeho života. Miliony lidí spících na boku každou noc hledají tu nejpohodlnější polohu při spaní. Stále se jim dotýkají kolena. Au, bolí je záda a taky kyčle. Vstávání z postele je pak hotová noční můra. Ale s tím už je konec. Vždyť konečně je tu úžasný leg pillow, revolučně nový polštář mezi nohy a kolena. Díky svému ergonomickému provedení udržuje během spánku vaše nohy, kolena a stehna v přirozené poloze, čímž odlehčí vaší páteř. Konec bezesných nocí. Když spíte na boku, máte skřížené nohy, což způsobuje vykroucení kyčle a křížové oblasti. Tato poloha vyvíjí tlak na páteř, kyčle a sedací nerv. Leg pillow zajišťuje ideální držení těla, odlehčující páteř a chrání vaše klouby a kříž. Spánek nebyl ještě nikdy tak osvěžující. 80% lidí spí na boku. Nepřirozená poloha páteře jim může způsobit bolesti zad, kyčlí a kolen. Leg pillow udržuje páteř v přirozené, uvolněné poloze, takže během spánku si opravdu odpočinete. Před 10 lety jsem zrovna vyučovala, když se mi skřípnul sedací nerv. Měla jsem hrozné bolesti. Nikomu nepřeji ten pocit. Kvůli zánětu nervu jsem v noci ani nemohla spát. Každý pohyb znamenal velké trápení. První noc s Dreamolino leg pillow byla neuvěřitelná. Jako kdyby mě někdo zavedl do říše snů. Byla to první noc, během níž jsem spala jako miminko a nic mě nebolelo. Ani předtím, než jsem měla problémy s páteří, jsem nespala tak dobře. Minulé léto jsem měla vyhřezlou ploténku. Každá noc byla pro mě utrpením. Byla jsem u lékaře a chodím i cvičit, ale od loňska jsem měla bolesti každou noc. Nakonec jsem našla leg pillow. Perfektně se přizpůsobuje tvaru mých nohou, je příjemný na dotek a když spím s ním, moje páteř je v uvolněné, přirozené poloze. Cítím, jak se tlak z mé páteře ztrácí. Snadno usnu a nevzbudím se celou noc. Díky jeho tvaru leg pillow nevyklouzne ani tehdy, když se člověk v posteli obrátí na druhou stranu. Perfektní design, absolutně klidný spánek, ne jako tohle bez tvaru. Tohle se mi neosvědčilo. Toto ano. Tak už neváhejte, užívejte si klidný noční odpočinek z leg pillow. Kupujte pouze originální výrobek. Staromódní polštáře mezi nohy jsou těžké, neforemné, pořád se kloužou a nezajišťují přirozenou polohu páteře. Pouze originální leg pillow se přizpůsobuje tvaru vašeho těla a poskytuje prvotřídní pohodlí. Vaše nohy, kolena a stehna se dostanou do absolutně přirozené spací polohy. Sníží tlak na vaši páteř a sedací nerv, takže celou noc si můžete vychutnat hluboký a klidný spánek.
Ráno se můžete probudit plní energie. Každý, kdo jednou vyzkoušel lek pilou, se ho už nikdy nebude chtít vzdát. Už vás nebaví při úklidu klečet na kolenou? Nechcete namáhat svá záda nebo trávit hodiny drhnutím pomocí páchnoucích chemikálií, které vám způsobují popraskané ruce jen proto, abyste měli přiměřeně čistý domov? Pak máme řešení. Zde je Livington Multiscrubber. Geniální dobíjecí akumulátorový mycí stroj s vibrační silou, který je lehčí, lepší a čištění s ním zabere méně než polovinu času a lehce se vypořádá s jakoukoliv výzvou a drhne tak vlastně za vás. Tajemstvím Livington Multiscrubber je obrovská účinnost jeho senzačních 1500 vibrací za minutu. S touto čistící silou lze bez námahy odstranit i ty nejodolnější nečistoty. Nepříjemné zbytky mýdla ani těžko odstranitelné usazeniny vodního kamene již nejsou problém. Vyčerpávající drhnutí je nyní definitivně minulostí, stejně jako čistící houbičky kontaminované bakteriemi. Livington Multiscrubber za vás udělá namáhavou a vyčerpávající úklidovou práci. Jen stojíte a sledujete, jak špína mizí. A s praktickou, plynule nastavitelnou prodlužovací teleskopickou tyčí se snadno dostanete i do nejvzdálenějších koutů vaší sprchy. Z ručního přístroje přístroj na podlahy za jedinou vteřinu. Ale teď přichází to nejlepší. Livington Multiscrubber je k dispozici se 2 různými návleky. Nylonový návlek, ideální pro varné desky, trouby, dřezy a baničky sprchových koutů. A obzvlášť měkký návlek z mikrovlákna, ideální pro jemné povrchy, jako je sklo nebo dřevo. Bez problémů s ním lze vyleštit i vysoce citlivý lak auta. Díky silnému vibračnímu výkonu 1500 vibrací za minutu odstraňuje Livington Multiscrubber veškerou špínu, i tu dávno zažranou se senzační lehkostí. Multiscrubber úplně změnil můj způsob uklízení. S prodlužovací tyčí už nemusím lézt na vratkou stoličku. Teď mohu bez problému vyčistit i dlaždice, které jsou úplně nahoře. S Multiscrubberem si můžu uklidit celý dům sama a nepotřebuji k tomu žádnou velkou sílu. Neuvěřitelné síle 1500 vibrací za minutu nemůže odolat žádné znečištění, žádná špína. Přestaňte se trápit a nechte přístroj drhnout za vás. Zbytky mýdla a skvrny od vodního kamene už u nás doma nemají šanci. Teleskopickou tyč jen takhle nasadím a vanu můžu během pár minut dokonale vydrhnout. Možnosti využití jsou nekonečné, kdekoliv je nečistota, díky přístroji Livington Multiscrubber snadno zmizí. Každý malý pohyb vede k zářivé čistotě, dokonce i na vysoce citlivém laku auta odvede návlek z mikrovlákna vynikající práci. Díky měkkému povrchu lze autoleštěnku bez problémů rozleštit. Také interiér auta je ideální pro čištění s návlekem z mikrovlákna a na špinavé rávky můžete použít nylonový návlek. I odolné nečistoty zmizí téměř sami. Díky kvalitnímu výkonu baterie s dlouhou výdrží nemusíte kupovat drahé baterie ani bojovat s otravnými prodlužovačkami. Jednoduše zapojte lehounký Livington Multiscrubber do zásuvky a nabijte ho. Váš Livington Multiscrubber obdržíte, včetně prvotřídního nylonového návleku pro dokonalé výsledky při drhnutí, také návleku z mikrovlákna pro jemné povrchy plus šikovné prodlužovací tyče, takže se nemusíte ani ohýbat, zatímco Multiscrubber čistí za vás. Zavolejte nyní a rychle získejte Livington Multiscrubber. Důmyslný akumulátorový čistící přístroj s čistící silou senzačních 1500 vibrací za minutu za špičkovou cenu.